A jo, to vám teda řeknu, jo, to je tak frustrující pakárna tohleto. Jako nevím, co se stalo, nevím, jak dlouho jste mě slyšeli, a nebo neslyšeli, protože evidentně já si se jako seknul Instagram a aniž já bych to věděla, tak to vypadá, že jste mě vlastně jako vůbec neslyšeli, takže já jsem vám tady převyprávěla nevím kolik věcí a teď jako mám pocit, že nic z toho jste neslyšeli, protože když jsem to video dala sdílet, tak mi to napsalo, že se nedá sdílet, protože nemá ani minutu, jo. A to už jsem tady teda si myslím jako pěkně dlouho v té koupelně. Takže jako vůbec nevím, co jste vlastně slyšeli a neslyšeli. A hlavně teda jako když není ani minutu dlouhý, tak nejde sdílet. Takže ho budu muset sdílet jako až nějak jako z druhé ruky. A to je teda fakt jako pěkná pakárna. Opravdu. Jako se nedivím, že se mi ani nechce někdy vysílat, když furt jsou s tím takovýhle vosery. Takže buďte někdo tak hodnej a napište mi, co jste posledního slyšeli. Jo, protože jsem mluvila o nových lékách, o spoustě věcí, co jsem včera dělala, o tom mém seznamu, blablabla. A jako vypadá to, že se to ani jako nenahrálo pro mě, jo, takže jako si myslím, že to asi ani nebudu schopná jako vám tam dát později. Ještě jsem vám ukazovala ty magnetické řasy, že si chci dát. Tak čekám, až mě někdo napíšete. Kam až jste mě slyšeli. Nevím, co si dneska chci vzít na sebe. Auč. Budu mě loketek. Co to má znamenat? Kdybych dělala ty magnetický řasy. No tak sválně. Už vás slyším a máte lepší obraz. Předtím byl obraz při pohybu taky rozplizlý. No protože nějak asi nefungovala Wi-Fi, ale já se ptám, potřebuji svědět, kam až jste mě slyšeli, protože mám pocit, že teda asi jste neslyšeli vůbec nic, když video nebylo ani minutu dlouhý. Slyšeli jste, co jsem vám vykládala o seznamu, co vyrábím a tak? Jako co jsem včera dělala, proč jsem dnes vysílala, že vyrábím ten seznam. Co jste slyšeli, nemám vůbec tušení, takže nevím, jestli mám něco jako opakovat, nebo jestli na to opět vypomnout. Jsem úplně nasraná zase z toho hned. Podám debilní Instagram. Kocina. Neslyšeli. Ohledně Pfizeru a léku, pak to seklo. Ježišmarja, tak to jste neslyšeli vlastně vůbec nic. Neslyšeli jste teda, proč jsem včera nevysílala a nic. No to je super. Strašně se mi chce hned to celý zase zopáknout. Ach jo. No, říkala jsem o tom, že teda udělal ten lék. Že Japonci udělali lék, to už je dávno, jenomže u nich je prostě strašně dlouhý to schvalování. Ale zase teda máme jistotu, že nás to nezabije, to je jasný, že jo. No a Pfizer, že teda udělal nějaký lék a že už by snad se měl jako nějak prodávat brzo, takže jsem říkala, že nechápu, proč teda jako je to povinné očkování. Pak jsem vám říkala, proč jsem jako včera nevysílala, protože jsem začala si vyrábět seznam. Jak jsem vám říkala, že jako kdybychom měli žít jeden den furt stejnej do konce života, tak jak jako, že jo, jestli víte, jak by ten váš život vypadal, tak já jsem přemýšlela, začala jsem vyrábět jako seznam, jmenuje se základy, jako kdybych fakt měla mít úplně jako jenom jednoduchý život, což bych samozřejmě jako chtěla, že jo, kdyby to nechtěl, tak co by jako, co jsou ty základy? No, teď jsem to tady celý pokrýval. Teď něco jsem si to tam dala za barvu, tyjo. Je tyjo? No, nevím, jako. A tak jsem začala pracovat na tom seznamu, jo, a jak by to jako ten můj den vypadalo, bylo, že do 12 hodin jsem prostě jako v tichu,
pak jdu, pak se nastajluju, jdu do práce nebo jezdit, jo. Což jako nevím, proč bych lezla jako do práce, co mě to jako... Ale to bylo takový jako možná spíš tak jako do sekáče nějakýho svýho nebo tak něco. A teďko jsem si uvědomila, že tam vlastně chybí úplně, že bych ten den ještě chtěla jít do hrabárny hrabat, protože to mě jako baví. No, takže, no a pak bylo jako večeře, že jdu spát a tak, blablabla. No a tak jsem si říkala, že to vyzkouším jako ten den, jo, že to, co jsem si napsala, že to vyzkouším. Takže jsem včera byla do 12 hodin jako v tichu. Ha, krása. A... Aha, no a pak se mi už nechtělo prostě vůbec vysílat, no. Já holky někdy nad tím přemýšlím, že si myslím, jestli já nejsem náhodou jako introvert. Jestli já nejsem introvert, že mě je prostě strašně dobře jako sama a v tichu. Ale tím, jak jsem jako byla jako odmítaná celý život, co by jako divná a tak, takže jsem se snažila prostě jako bejt jako bavič a prostě jako nějak se vetknout mezi ty lidi. A, takže jako působím jako extrovert. A na jednu stranu jako jsem asi extrovert, ale na druhou stranu to mě právě vrtá hlavou, že kolikrát si říkám, ne, já jsem úplně totální introvert. Jo. A nebo jsem teda úplně nějaký totální schýzou, už to je taky možné. Ale tohle jsem vám neříkala, říkala jsem vám spoustu věcí. A ještě, že tam mám teda seznam. Mám tam seznam, jakože jak by vypadal den, jídlo, který bych jako měla, co bych jako jedla. Že jsem si všimla, že mě dost otravuje a že už to jako nechci dělat. Že kolikrát si s Jošíkem koupíme něco jako k jídlu, že to jako vyzkoušíme. Silvin, co jsem říkala o tom Brinzovi taky. Ano, když ji vidím tady. Že něco jako vyzkoušíme, nějaký jídlo. A pak ho většinou po nějaký době vyhodím, jo. Protože to prostě je v lednici, nepoužijeme to a nic. Tak si říkám, že tohle mě nebaví, že prostě jako nechci žádný nic zkoušet. Jo, když to třeba někde vyzkouším, jako v restauraci, třeba když jsem v restauraci Františka Ringo Čecha, tak jsem jedla salát, který mě hrozně jako chutnal a tak si ho doma dělám, jo. Ale říkala jsem si, že nebudu dělat takovýhle experimenty, že si něco koupím jako domů a prostě bude to ležet v ledničce, dokud už to nebude schnilý a tak. Jo, a vidíte, o tom jsem taky mluvila, jsem se nakoupila tu péči a že jsem zase začala se pečovat a vidíte, jsem říkala, vidíte, mě to tak unavilo, že jsem z toho nemohla ani vysílat. Jsem se natřela 4x krémem už a jsem z toho úplně vyčerpana. A na Silvinku jsem mluvila, protože jsem Silvie se ptala, já jsem že jo, říkala, že jsem začala číst toho Brinzu, tu detektivku, Robert Brinza, jestli ho neznáte, tak to jsou fakt super detektivky. A Silvie jako mě má za úplně super, tu, super duper tu... jak tomu říkám, super ženu, že jako dokážu do rána takovou vychlí přečíst, tak jsem říkala, že Silvie nedokážu, takže jak to dopadlo, vám neřeknu, jo. A hlavně ani nevíte, co jak dopadlo, takže proč chcete vědět, jak to dopadlo, když nevíte, o co tam jde. No vidíte, to jsem všechno už stihla jako říct, to vysílání, který jako se myslím ani neuložilo. No a jinak jsem vám ukazovala, že tady mám ty kovový řasy, no magnetický řasy, ne kovový, že jo. Ale já vůbec nevím, jestli když jsem se takhle namalovala tu linku a pak se na to dají, máte hezké vlasy, máte hezkou barvu. Když mě neblázněte lidi, to mám tu svoji tmavou. To se vám asi zdá nějak v tom videu, to je normálně moje úplně jako originál barva, taková ta, to snad to ani není žádná barva, to je snad nějaký paskvil. Ale děkuju, no když máte pocit, že to je hezký. Já už přemýšlím, jak to zase splatinuju nebo něco s tím jako udělám, jo. Abyste jako věděli, co se chystá. Jo, a tadyhle chci dát vlastně. No a teď jsem chtěla vyzkoušet, protože dneska jdu do Hradce. To jsem vám taky říkala už v tom vysílání. Tadyhle bych tam zkusila dát nějaký trblet. Jo, takže jsem chtěla vyzkoušet. Ty magnetický řasy, co mi dala Andrejka, že Andrejka bude v Hradci, že končíme, máme závěrečný ten, závěrečné setkání.
Jo, holky, teď, když o tom mluvím, jak jsem si takhle vytvořila ten den, který bych chtěla žít do konce života, jeden stejný den, jak jsem si říkala, že mi tam fakt jako vypadla ta hrabána a že vlastně i když jsem měla ten svůj sekáč, tak mě hrozně jako bavilo ráno chodit do práce. Já jsem vám to už říkala, že mě hrozně bavilo chodit do práce. Takže možná, že bych si tam dala nějaký chození do práce, akorát úplně zase, když ten den má být jako úplně jako příjemný a pohodový, tak to asi je málo času na to. Jo, jakože bych si tam ještě přidala, že půjdu do hrabárny, pak budu s koňma, budu jezdit. A jedna věc, která je na seznamu, je, holky, že bych chtěla být stále opálená. Takže jsem si říkala, že to už máme jako první zásadní problém, že žiju ve špatné zemi. Protože abych byla stále opálená, tak prostě jako musím žít v nějaké zemi, která mě dopřeje být stále opálená. Tak děvčata, tohle jsou ty magnetické řasy. A já jsem to pochopila tak, že si mám jako namalovat tu linku, která se prý úplně strašně blbě maluje. Úplně ani nejde jako vyndat z toho. Prý se úplně strašně blbě maluje, prý se to musí strašně rychle, protože to strašně rychle jako tuhne. No tak to zkusíme, no. Sice vůbec nevím, jak to jako dostanu pak ze sebe dolů. Jo, musím říct, že to je pěkná, příjemná linka. To vůbec se mi nemaluje blbě, maluje se mi úplně normálně jako každá jiná linka. Tohle mi, myslím, říká Pája, tu informaci. Zvláštně to smrdí a mám pocit, že mi vylejzá oko. Zajímavý. No hele, když jako na tom nebudou držet ty řasy, no tak budu mít aspoň linku, no. Tak jdu na druhou stranu. Mám pocit, že linka jako došla mezi tím, nebo co? Tak já mám asi výhodu, že si myslím, že celkem jako umím ty linky jako dělat, no. Celkem možná bych si na to vzala svůj smetáček nějaký. No tak sledujte, jo. Tak takhle se mi povedlo, jsme s vámi, držíme pěstí, udělat linky, jo. Ty řasy jsou v krásném balení, myslela jsem, že to je bomboniéra. No to mi dala ta Andrejka. Že prej si je koupila a má na ně reakci. No a teď je tady tolikhle variant, jo. Tak já nevím, jako... Jinak nevím, jako vůbec levá, pravá, nebo... Jo, takhle to bude asi, že... No a teďko teda... Nevím, jestli jak dlouho mám jako čekat, ale mám pocit, že už je to uschlý. Ty vogo, tak to je hustý, jako... Yeah, no tak to je bomba, děvčata. A to bych si možná ty svoje řasy spíš ufikla si teda. Úplně. Tadyhle se mi magnetek někam vohnul, nebo co? No tak to je jako brnkačka, jo? Hele. Akorát tady to mám nějak divně. A tak to je dobrý, to se dá jako sundavat a zase přindavat, jo? Já asi neumím ještě. Dostala jsem si nějak zahnout, nebo co? Myslela jsem si, že se to tam jako... Tohle mně přijde, že je někdo ušmiknul. Možná je Andrejka už ušmykla. A tady tu druhou mám pocit, že neušmykla. Jako. Přijde mi, že jsou takový nějaký nesouměrný. Ty vole, to mám řasečky. No, jako... Asi bych takto řekla, že pokud bych si měla dávat nějaký umělý řasy, tak jistě by to byly tyhle. No, tady ta je ufiknutá a proto tam takhle nedrží, ale tahle není ufiknutá a taky tam dělá takový divný jako... Ale jako, abyste to viděli, jo, takhle si to jako sundám.
mám si prej svoje vlasy jemně nalíčit, no tak to už potom jako úplně padá to, proč bych si tam dávala ty umělý. To už si je můžu rovnou nalíčit a umělý si tam dávat nebudu. Ale to myslím není u těch magnetických, Ivo. Já měla pocit, že to je u nějakých, ještě zase jsou nějaký jiný. A tam, že se to snad musí jako nalíčit. A počkejte, tu možná tu linku nemám zaschlou, protože teď jako začíná být tak lehce upatlaná, jakoby. Tenhle ten bod tady, jako... Tenhle ten bod tady, v tom, tam bych možná jako tu linku ještě příště udělala tom jako širší. Abych tam tenhle ten podivný přechod jako schovala. Sválně to zkusím. Jo, takhle to odlepím, normálka. A tenhle ten přechodík mě tam vadí. Já myslím, že jsou prostě ufiklí, no, ty řasy. Hele, ale jako, aha, jo, určitě jsou ufiklí, protože jsou jako hodně kratší než tyhle. Ale jako asi to teda nějak neuschlo ještě úplně, nebo co. Protože fakt jako se to lemtá, jo, a to jsem myslela, že se jako nebude lemtat. No ale jako proti těm normálním bych řekla, že je to fakt jako úplně jednoduchý. No a tady tohle mě nějak jako vadí. A já možná bych asi, jak mě psala máma s chrudimi, že je mám úplně jako ufiknout. Tak já bych asi to, možná to ještě zkusím udělat, holky. Ale jako vidíte, že ten proces je, já bych to možná i ufikla na boku, kdyby to šlo. Čekajte. Tam jsou ty destičky, takže já to ufiknu takhle za touhle destičkou. To je jako ty magnetické destičky, abyste mě rozuměli, o čem. Že mě docela jako vadí ta řasa jako úplně, když mě jde do oka. Já si asi vystačím jenom s takovýmhle tím smetáčkem tady takhle jako někde od půlky oka. Rozumíte, jo? Tady jsem to ufikla, tady ten kus, co je jako tady do oka a mám to jenom takhle před... Synina, u něj se vždy má začernit vlastně, aby to bylo přirozenější. Něco se děje, že píšete, že jsme s vámi. Já něčem nevím, ale myslím, že se to týká těch řas, jako... že víte, jako, že řasy pro mě jsou boj. Tak tady to ufiknu taky za tím čtverečkem. Že to nemá smysl tam ho udržovat, protože tam ty, jakože, musí být ty čtverečky. Magnetický. Jo, tak holky, myslím, že jsem našla svoje umělý řasy. No, paráda. Takže vlastně i tu linku tím pádem nemusím dělat tak velkou. No, tak konečně jste se dočkali. Jako takhle, jo. Nevím, jestli s tím budu moc říct. Jsem si ještě zase skopla. No dneska, hele, normálně bych si myslela, že pijeme sim, jako jo. Že skopnu si ten. Hned jsem z toho běsla. No, dobrý. Akorát teda, jak říkám, no, nevím, jestli s tím budu moc řídit. Protože mně přijde, že jako mám zataženo. No, já se nebudu pod to líčit, to jako tím pádem, jestli se pod to mám líčit, tak si nebudu teď asi vůbec lepit, protože jako nevidím důvod, proč bych to dělala, když si stejně teď asi musím nalíčit, že jo. To mě právě otravuje, tak proto to nechci dělat. Haha, já jsem prostě lenochod, děvčata. Tak jenom bych tadyhle jako opravila. Možná tu moji originál černou linku budu muset udělat malinko jako silnější, abych tam, ale tady se nám to rozleptalo vlastně jenom tím, že jsem to jako stříhala a tak. No, tak já jsem jako za sebe mega spokojená, Andrejko, tak to ti děkuju, to byl krásný dárek. Teď, aby to nevyslělo blbě vůči mámě. Máminy jsou taky krásné, ale... Teď už vím, jak na to. Ušmiknout je, abych si je nedávala úplně jako od středu oka, protože tam mě to vadí. Mě to vadí teda jako i takhle, jo, aby jsme
aby nám to bylo jasný, jo. Tady mám pocit, že je na nich nějaký chloupek, to teda nevím, jak to z toho dostanu. Ještě jako takhle, jo. Ještě moje představa je taková, že si tam tu linku nechám, že si ji nebudu smejvat. A budu ty řasy prostě si na ní dávat jako opakovaně, jo. No tady je na tom nějaký jako chlup nebo něco. Na těch řasách. Já to tam jako vidím. A nebo to je, já nevím, nebo to je něco... Ale když za to vemu, tak nadzdvihnu celou tu řasu. No holky, jako za mě, jako pokud jste takový umělec jako já a potřebujete dlouhý řasy, tak magnetický, ufiknout těsně před čtverečkem, aby jako s tím byla co nejmenší práce. A musíte teda asi umět s tou tekutou linkou. To si já myslím, jako, že na to, že jsem jako takový tele, tak já že si myslím, že to umím, jako jo. Aspoň jste viděli, že to celkem jako proběhlo hladce. Oni se prý strašně rychle vyplácají. Takže... A tak ne, že bych já si to dost dodělala každý den. No ale jako je to vidět ze strany, že? Úplně ze strany mám jiný oko. To je sranda. Opravdu vám to sluší. O, děkuji Silvie. Ale jako fakt, jako nevidím, jo. Vidím... Jako... Jakoby mi přijde, že... Vidím přes ty řasy, že vidím jako ten svět tak jako podivně rozmazaně, takže jako necítím se v tom úplně jakože houp, super. No tak to je řešení pro mě tohleto, no paráda, no. Teď bych si k tomu udělala docela holky tu červenou pusu. Ale já jsem tak přemýšlela včera, že jsem viděla jednu holčinu, na Instagramu nebo holčinu, to je matka od tří dětí, holčina, to je jedno. A o, tam lítají srdíčka. Jdeme rychle zabalit, jo, jdeme balit a pak se když tak vrátíme a uděláme pusu, protože takhle. Teď se mi zalíbilo, teď by to dneska asi nešlo, jo, protože když budu mít třeba něco červeného, tak si dám červenou pusu, když budu mít něco růžového, dám si růžovou pusu. Říkám, dneska by to asi úplně nefungovalo, že bych si dal tyrkysovou, i když jako proč ne, že jo? Já si můžu dát i tyrkysovou, ale... Myslím, že na řasy si postupně zvyknu, tadyhle ta se mi odchlípla, tady asi se mi odmagnetovala. Ono totiž to, jak jsou jako zahnutý, tak ono to asi jako samozřejmě má vliv na jako, že jo, fyzika, naše fyzika oblíbená. Jako na to, jestli budou nebo nebudou držet, ale jako hustý. Jdeme ven, jdeme balit a uvidíme potom, co tomu udělám za rtěnku. Buď udělám nějakou klidnou velkou pusu, anebo si udělám nějakou tu zářivku. Strašně přemýšlím, jako co si vemu dneska na sebe. Přemýšlela jsem jako rebela, pak jsem přemýšlela. Tak takhle to vidíte. Škoda, že nemám k tomu tu pusu. To vyfotím potom, teda jestli si na to vzpomenu. Je to takový zvláštní pocit, nevím teda, jestli třeba taky na to nakonec nebudu mít nějakou reakci, bych za chvíli nebyla jako úplně takhle potekla. Ale není čas, děvčata, je 10 hodin, spěchám balit, jo, páčau.